Jo, to uděláme, to uděláme. Odjezdíme 2 desetinásobky na 9-kový raketce. Protože tam si pomůžu jako s Sheridanem. A pak si půjdu dělat jídlo. A pak vypnu stream a pak ho zase zapnu. Snajím. Takže... Chat, nějaký predikce, kolik udělám expu za jednu bitvu? Já jsem dneska koupil Kranwagna, ty vole f. Pojede se mnou byt jeden hráč. Oni nemají ani jedno metko, ani jednoho lighta. Šlu blind. Rdčka tam můžou sedět. Nelíbí se mi, že jsem se spotl. Jeď, couvej, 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 couvej. Ach jo. No, neměl to dobrý klučina za teda, no ty krávo. Jako neměl to dobrý, no, neměl, jako vůbec, jakože ani trošku, jakože fakt ani, jakože ani prostě fakt jako vůbec. Souvni mi. Trefím tohle hečko. Trefím. Very nice. Máte prohru, můj fuch potahal, no. Jsem nevěděl, do čeho vystřelit. No. Vlastně tady nejsme v rankerech, tady mi jde o damage. Jezus moja. Aha. Aha. Nevadí, teďka nabíjí. Kámo, Emilové, neprůstřelný tanky, for real. Nerolne mě. Ty dva track za nula, ježiš. Co to bylo za 10 násobek, boys? Co to bylo, jaj. No. To byla... Hodně trash hra. 21 000 expů. To není teda úplně jako nějak mnoho. To se asi vyplatí babla, no. Tak. Tady už musíme potahat. A jo, mě ta devítková raketa nepřijde jako tak hrozně dobrý tank, jako přijde jako třeba hodně, hodně jiným lidem.
I spot. Ježišmarja. Nevěděl jsem o té 7500. S největší pravděpodobností, jako bych ho neprobil nějak jinak, takhle jsem mu dal aspoň nějaký splash, nabil jsem si vykřičný. Jsem se měl odjet dál. Nespotl by mě. To jsem mohl dát reklamu, že? Abych dostal 10 000 expu navíc. To jsem mohl udělat, no. Jsem trošku pepík, to mě vůbec jako nenapadlo. Já jsem to snad nikdy neudělal. Možná jsem dal blind do stary, možná ne, who knows. Tak hezká prohra. Co mě spotlo? Máme full HP čífo. Je to STBčko. Jo, dvou ranka. To je možná vyhratelný. Takhle se musí hrát ta raketa prostě. Jít smůle. Vašku, děkuji moc krát za zcela novýho člena, díky moc za plesnutí hešem, díky šéfe. Jsi hodný hoch? Chat, možná tady Vaška, co hraje, pořádně uvítáte. Děkuji, děkuji. Ej. Užívej emoty, užívej všechny členské výhody. Něco všichni na jednom čtverečku. Může mít ten joch víc štěstí? Předtím bouncnu heat na upper plate, teďka dám prostě CRkem do boku za nula, co to je? A my jsme s tím chieftainem vyhráli. Nice. Já jsem, kolik to bylo? 0-3, 0-4, něco takovýho. Vyhráli jsme to. Jíš. No, tak to byla actually jako docela hezká gra.
Emendo. 35 tisíc expů. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xeroga L. Samozřejmě tady nechci dělat sellout nějaký prapodivný tankový hřez, který tady, nebo na kterou tady mám reklamu. Jsou docela dlouhý ty reklamy, že? To bude sedím tak 5 sekund. Ta reklama teďka přidám si 14 000 expů, což jako není vůbec málo. Jestli jsem tam viděl správně. Tak 3, 2, 1. No. Tak. Přidalo se mi to. Já nevím, ale 35 000 jako base, nebo base expů, chápete? Myslím si, že je docela pěkný druhý pětinásobeček za dvě bitvy s 80 000 expů. No tak. Asi, jakože why not?